Zdravíme vás ze studia na Lučině a jsem tady dneska s Tomášem Hegrem. A to je koordinátor naší letošní vánoční sbírky. Tome, už loni jsme se vydali tou cestou darovat teplo. Když jsme teďka doma, já si to uvědomuju, ty taky máš chalupu, jak tam krásně nám hoří ten oheň, že jo? Přesně tak. Topíme. Teplo bohužel není samozřejmá věc pro každého člověka. A my ho to tak neregistrujeme, ale je to velice důležitá podstatná věc pro život a hlavně tady pro toto období. Žijeme v podnebném pásu, kde prostě se to roční období střídá a není pořád teplo. A je úžasné, když i ti lidé, kteří jsou bez domova v tomhle zimním počasí, dneska už trošku přituhlo, dostali jsme se pod nulu, takže už pocítili, že zima je tady a my chceme na to reagovat. Chceme jim nějakým způsobem pomoct a možná by nás to zahřálo, že jo. Co pro to můžeme udělat? Jak to bude probíhat? Nebo možná můžeš nám něco ještě říct, než to, jak to bude probíhat letos, říct krátce, jak to probíhalo loni? Ano, loni se akce, si myslím, zdařila výborně. Lidé nosili, sami kupovali. Vlastně bylo to zaměřeno na teplou obuv, který je nedostatek. I vlastně v rámci potřeb armády spásy. Takže byla to teplá obuv, vybralo se 67 párů bot, lidé nosili i ponožky, svíčky a všechny tady ty věci potřebné pro lidi, kteří prostě přes ten den přebývají venku, v mrazech, pod mosty nebo v různých papírových příbytcích. A není prostě pro ně samozřejmě to, že ráno vstanou z teplé postele a jdou si uvařit kávu, tak jako pro nás. Určitě. Jak jsi zmínil, spolupracujeme s armádou spásy v Ostravě. Oni jsme ji tam přivezli docela velkou fůru těch bot a my letos nemůžeme fyzicky donášet, protože loni byla možnost i fyzicky koupit boty a donést boty na atmosféru. Ano, to je malá změna oproti loňskému roku, že letos ten fyzický kontakt, aby nebyl takový, tak nabízíme tu možnost, že lidé mohou z tepla svých domovů přímo přispět částkou, ale můžou samozřejmě taky i přímo zakoupit a dovést na tomu místo určené. Takže, a my potom zařídíme to, aby se z toho nakoupili potřebné věci a předáme to do armády spolu. Máme připravené číslo účtu s variabilním symbolem, které budete vidět i na obrazovce diváci, takže můžete případně si číslo účtu zapsat, anebo kdo máte aplikaci s QR kódem, můžete naskenovat, bude tam minimální částka 1 koruna a vy podle toho, jak budete chtít přispět, můžete tu částku libovolně změnit. Jenom abychom řekli, kolik stojí takové jedny boty. Ty boty se pohybují v částkách od 420 do 520 korun podle kvality a velikosti. Určitě. A jaké velikosti bys doporučoval? Já bych doporučoval, pokud se diváci rozhodnou, nebo naši přátelé, obdarovat a sami pořídit tyto boty, aby kupovali velikosti 43, 44. Jsou to takové ty chlapské nejběžnější, vlastně nejběžnější velikosti. Dneska ta potřeba je velká. Kolik takových asi lidí bezdomova v Ostravě žije nebo v okolí? Zjistil jsi něco? Pro představu, aktuálně zhruba 1000 lidí bezdomova přímo v Ostravě. Armáda spásy se stará aktuálně o zhruba 370 lidí bezdomova. Skvěle. Já si myslím, že pokud vás to zaujalo, my to už druhým rokem děláme a chceme darovat teplo a chceme zahřát lidi právě v těch zimních měsících, tak využijte tady tu nabídku a zvažte, jestli chcete poslat svůj finanční příspěvek a přidat se k tomu, že atmosféra pomáhá darovat teplo. A věřím, že pokud se sami aktivně nabídnete, myslím, že armády spásy jsou i v dalších městech, nebojte se je oslovit a třeba i ne skrze nás, ale sami udělat něco pro to, aby druzí měli teplo. Díky tomu, že jsi přišel a že jsme mohli mít tenhle krátký rozhovor a povzbudit nás vlastně k tomu, ať se daří a věřím, že předáme pěkné věci a teplo druhým lidem. Jo, děkuji moc, radíme za upoutávku a pokud i vy se chcete zahřát dobrým pocitem zdarování, tak neváhejte nás podpořit, neváhejte podpořit lidé, kteří nemají stejné šance a možnosti si tu zimu, ty Vánoce užít tak jako my. A děkuji vám za to předem. Díky.